Mohu přivítat dalšího hosta, Martina Růžu, s jeho doprovodem Karlem Koldinským. Dobrý večer. Děkujeme. Hezký úvod. Karel Koldinský. Zpěvák, muzikálový herec. To bych neřekl. Já tomu svýmu muzikálovému herectví říkám, že vždycky dostanu nějaký kostým a v něm chodím po pódiu a zpívám. Je skromnej, že jo? No ne, ono to tak opravdu je. Vždycky to bylo kvůli hlasovým poloze, když jsem se tam dostal. Nebylo to kvůli tomu, že by zahrajte mi třeba, nevím co, hrníček, tak to tak nebylo. A to radši ani neskoušeli tyhle ty cesty. Nedáte si trochu? Je v tom rum? Není, samozřejmě, probohat. Já když tak uteču, ale vy se budete potřeba zahřát během zpívání. Já mám za sebou totiž zánět průdušek a Fania trička mi dala prášky na křečový žíly, co mám moje mamka. Takže můžete si představit, jak to vypadá u mě v krku. Ale prý se to všechno jako dá zahojit, že to je v pořádku, že to nebude nic. Martine, já využiju toho, protože jsme všichni slyšeli to cvičení pěvecké, které jste tady teďka zvlád. Nádherně, jako božsky, jo. Nějaký recept, koupelna, kde to trénuješ? Já jsem původem z vesnice totiž, vesnický kluk, takže a z baráku. Takže recept je mít vlastní nemovitost, kterou můžete ohrožovat svým zvukem prostě do aleluja. Myslím si, že kdybych vyrost paneláku, tak vůbec nebudu takhle se projevovat. Protože to ty sousedě za chvíli zakážou. Takže tak. Takže to by byla paneláková vyhláška, zákaz zpěvu po 18. hodině. Možná, nebo na vždycky, možná úplně 24 hodin. A optám se ještě poslední věc, protože se nám samozřejmě blíží Vánoce. Co ty a Vánoce? Jak to držíte doma? Nebo máš nějakou svoji tradici? Nějaký návod pro lidi? Něco novýho třeba? To jste mě zaskočil teda. Slavíme to 24. normálně, to je ta tradice. No, a to je se všechno. Nahromnice o den více. Přemýšlím nad něčím speciálním, asi zaplať pánbu nic nenacházím vlastně. Vlastně jsem rád, že to je klasicky. Takže vlastně klasika a vlastně žádný velký stres, protože není na co se víc připravovat. No až na ty poslední dva covidové roky pro mě to znamená hodně ježdění, to předvánoční období, takže a teď máme dokonce koncerty 22-23, takže si nemůžu dovolit kupovat dárky 23. jako se mi to občas stalo. Takže musím dneska vlítnout tady do stánku a pořešit to třeba dneska. No. Tak člověk musí trošku plánovat, to je pro mě takový atypický možná, že nemám to úplně takhle, jako, že se zvyšuje to tempo nakupování. To musím udělat. Já už mám některé dárky třeba od září, jako už na to myslím. Jak už mi je, kolik mi je, už 23, tak, tak už to prostě takže dva roky zvládám. Takže už praktik. No trochu jo. Nakupovat dopředu i v létě klidně. Když je co v akci v Albertu, tak jdu prostě drle. Píp! Albert mi neplatí. Bohužel. To vystřihnem, že? Ne, my moc děkujeme. My jsme všichni rádi, že ta doba covidová už samozřejmě není a jsme hrozně rádi, že i vy dva jste si na nás udělali čas a zpříjemníte nám ten třetí adventní začátek víkendu. Martin Růža a doprovod Karel Koldinský. Děkujeme moc. Teda my jsme se docela báli, jak to bude vypadat, protože Michal Horák má samozřejmě plno fanoušku, jestli tady vůbec někdo bude a taky je možný, že ono se to změní během toho času, ale díky, že jste přišli aspoň to zkusit. A my začneme takovou písní, kterou v Čechách proslavil pan Karel Gott a udělal si takovou vánoční serenádu. Zapal svíčky sváteční, bílé svíčky sváteční, naplň pohár přátel, které máš rád. Neboť zákon lásky člověk ukáže dávat a brát. Připrav mi si sváteční, ať tvý neznám.
zapál svíčky sváteční, bílé svíčky sváteční. Naplň poháry přátel, které máš rád. Neboť zákon lásky člověku káže dávat a brát. Děkujeme. A my jsme tak jako přemýšleli, jak udělat ten koncept toho, protože my normálně jezdíme takovýhle koncerty po kostelích a tady je to přece jen trošku jiný prostředí. Pije se tady alkohol a lidi stojí a nesedí, že? A tak dále, takže jsme si řekli, že uděláme takové pásmo nějakých civilnějších písní. Možná se i potom zaspíváte, možná, že i zatancujete nebo zatleskáte do rytmu, uvidíme, ale pak přijdou taky ty vánoční, no. A potom, až přijde to čančání, ale to bude až za hodinu. Tak teď přijde moje oblíbená píseň od Paula Simona a Garfunkla, taková naděje plná, což je pocit a věc, která podle mě patří k Vánocům, a to je naděje. Bridge Over Troubled Water. If you need a friend, I'm sailing right.
hezký. Karel má u mě ve slově, že jo, řeknu za koncert 20krát, takže zatím to máme pouze 3krát za sebou, tak se nezlobte, že to někde řeknu i 2krát za skladbu, když neměl třeba solo zrovna. Karel mimochodem, můžu to říct? Ty nevíš co, ale... On má totiž pracoviště, jedno z pracovišť tamhle v budově naproti, šel si pro svůj stojan do Hradecké univerzity, kde učí už kolik, to nemůžu říct, už 5 let. Mladé budoucí učitelky na piano. Já ji potom potkávám, oni za mnou chodí a říkají, jaký ten Karel ve skutečnosti je. On na nás byl totiž zlatý, vůbec nebyl tvrdý, že jo. Říkali, jaká to nádhera, když nás učil. A o tom je tato píseň. O věcech, které jsou zadarmo a my jsme si na to trochu zvykli, ale jsou vlastně možná nejkrásnější. Yeah.
Sako, protože je mi nádherně. A další písnička je první píseň, ve které se zaspíváte i vy. Je to známý hit z 80. let, i když trošku v jiné podobě. A já potřebuji, abyste zpívali se mnou. Vydržte, na zdraví. Ten refrén. A to pochopíte hned, jak snad to pochopíte. Snad to pochopím i já. Cože to hrajem? OK. Ano. Kterýho jsem si hrozně vážil jako zpěvák a vážím stále. Dobrý. A taky jako autora mnoha hitů. A to je pan Meky Žbrka. Tak to je takový pozdrav tam nahoru. Lakají sa klietky rúk, pase krásný slov. Lakají sa zrák, světě svobou. Nad konármi hliadkuju v modrou zemí, kde sa končí revír v rána suchou. Nad tulák mi drža stráž, měd tam víťazou. Takhle čaj, keď nevyhrá na zemskou príťažou.
skoupí ťažou. Nad tu lát mi držá stráž, hned tam víťazou. Takhle čaj, keď nevyhráš, nad zem skoupí ťažou. S nimi môžeš jíst, tam kde hviezdy spáč, žádný deň je zrá, tam nie sú. S nimi môžeš jíst. Vy si zaspíváte konečně víc, protože mám pocit, že vás asi urážel ten part předtím, že toho bylo málo, tak teď budou potřebovat, abyste opravdu zpívali, protože je tam část, kdy prostě musíte zpívat vy. Protože já mám jenom jedny hlasivky, skoro teda. A prostě se tam potom budeme doplňovat, ale to vám vysvětlím. Karel už hraje úvodní akordy. Turning inside out.
pokračovat takhle dál a já do toho mám nějaký doplňky, takže pokračujeme. Krása, nádhera. Dneska to hlavně sami sobě. Kdybych mohl, tak vás vozím sebou všechny. Ale to by se nám zdražilo asi náklady na benzín. Takže až to třeba půjde dolů zase ty hmoty, tak se domluvíme. Tak už půjde dolů. Kdo to má, aby mu hrál takhle při koncertě třetí největší zvon v republice, že jo? Tak ho dáme. Na jak dlouho to je, když to zvoní? Vždycky ohlašuje celou ve čtvrtek konec, tak za 3-5 hodiny znovu, jo? Ne, ale krásný zvuk. My jsme si připravili písničku, která teď už trošku jako vánočníme pomalu, která souvisí s filmem, který souvisí strašně s Vánocema, protože je to pohádka natočená v zimě a tím pádem se nějak to asi podle mě i spojilo, je to nádherný kus. A ta píseň zní na konci. Myslím si, že to poznáte podle... Poznali jste to někdo? Já ještě ne. Karel miluje, když tohle protahuju, protože v zimě se mu to výborně hraje. Tak já vám ještě zatím řeknu třeba, jak jsem vlastně přišel do Hradce na Zušku třeba. Nejdřív na piano, pak na klarinet. Kde pak ty ptáčku v nízu máš? Skrýš a zázemí. Vždyť léčky ještě málo znáš. Málo zdá se mi. Karel se mě ptal,
jestli si má dneska nechat čepici nebo ne, tak jsem mu řekl, že takhle víc vypadá jako Petr Malásek, že to bude vypadat dražší, tak si ji sundal, tak ti děkuju. Nejen, že jako hraješ jako Petr Malásek, ale vypadáš jako jeho mladší brácha. Lepší? Lepší. Přežiju cestu do mě. Teď dáme písničku, kterou jsme zařadili nově. Na tu budu potřebovat hodně ozviny a pak už ji tam nechat klidně i. A to je písnička In the Arms of the Angel. Pro mě osobně patří zpěvačce Ivě Marešové, která ji úplně nádherně zpívá, ale nějak jsem neodolal jít zařadit. No, tak uvidíme, jestli odolají moje hlasivky. Člověk hned zaskočila a už snad je dobře. Tak já nevím, jestli, teď mě napadají teda nevhodný vtipy, typu jestli ta písnička je dobrá volba, ale přeskočíme to nebo jí dáme ještě jednou? Jestli mi tady ještě někdo spadnete, tak už to nikdy nebudu hrát, ale. Tak ještě jednou, tak je dobře. There's a righteous and thieves on your way, the storm's keep
Píseň, protože už se pomalu blížíme do finále. Chci vám popřát krásné svátky, třeba se uvidíme někdy na koncertě v plném zdraví, doufejme. A prostě ať se máte hezky, no, ať pominou tyhle ty šílenosti ve světě, které se dějou a nějak se to všechno urovná. A já myslím na ty druhý, protože třeba Vlaďka je toho důkazem, že to je potom krásný. Tak a tuhle píseň bych potřeboval, abyste taky zpívali. Tam to úplně nepotřebuju, ale byl bych rád, kdybyste zpívali takhle. Budu upřímnej. Je to písnička, kterou napsal pan Jiří Suchý s panem Šlitrem. Asi tušíte, je to vánoční věc. Já se tam trošku zablbnu. Ale nejdřív si dáme klasickou část. Tíše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v dým. Snad jenom v podkroví básníci bláhoví pro ně zironí. Hraný odzvoní rampouchem křišťálový. Slunce se vynoří, hned však se k pohoří skloní. Rychle skloní a pak se dostaví dlouhá a pokojná noc. Tiše a ochotně purpura na plotně voní, stále voní. Po ní k nám vklouzlo to tajemné kouzlo Vánoc.
zastaví a pokoj nám noc. A ten závěr teda pořád. Vyhodím tady a jelikož se nám chýlí čas, nevíte někdo, kolik je hodin náhodou? Jak jsem se zeptal všech, tak nerozumím nikomu, že jo? To je dobrý, taky to. Ještě je půl šestý, teprve? To začínáme, teprve? 22, dobře. Tak už se nám to chýlí, no. Ještě jednu můžem teda, jo? Moc děkujeme. Kdybyste náhodou měli čas, tak na mém Facebooku Martin Růža Official, takový reklamní okénko, je vypsaný takový celý seznam koncertů, který budou před Vánocema, tak se tam můžete na to mrknout a přijít třeba ještě někam do kostela. Děkujeme za krásnou atmosféru, děkuji ještě jednou za tu pomoc tady pánovi a my si dáme píseň, která je původně křesťanská. Co říkáš, Drahušku? Mám vás rád prostě všechny. Tato píseň je v Čechách spojená s Vánoci, když je původně křesťanská, ale tady prostě Karel Gott a Lucka Bílá udělali svoje a s krásným textem ji tady zpívají dodnes. Někteří jako právě ta Lucka Bílá. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a sní. Who's home?
všem píseň hraj. Mír snů, mír snů mám rád. Děkujeme moc, krásný svátky, Karel Kodinský, moc děkujeme a buďte zdraví. Martin Růža, Karel Kodinský. Moc krát děkujeme ještě jednou, moc děkujeme, vám zaplatím teda potom asi, jste fakt dobrý. Ne. Už bohužel opravdu moc rádi bychom vám zahráli třeba na příštím koncertě někde, ale už se musí chystat další kapela a oni toho mají hodně, takže ještě jednou krásný svátky a mějte se krásně. Díky moc. Dobrou. Díky vás. Obrovské poděkování Martinovi. Jen mu dejte ten aplaus pořádný. Protože nám přinesli chlapi toho krásného adventního ducha dneska. Musím poděkovat i zvukařům, technikům, protože v tu pravou chvíli pustili ten sníh. Takže chlapi, hlavně to nezapomeňte pak vypnout, aby jsme v neděli tady nešlapali v 20 číslech, jo? Tak přátelé, my se tady vystřídáme s technikou, protože...